posledním čase jsme hodně mluvili o milosti narození, o dítěti. Dítě nás vede k otci. Není dítě, pokud není otec. A pro nás je ten obraz otce je naprosto zásadní. Naprosto zásadně určuje to, kým jsme. Apoštol Filip řekl Ježíšovi, ukaž nám otce a to nám postačí. A pravdou je, že pro každého z nás tato zkušenost se setkáním s otcem je rozhodující pro náš život. Nejsme nějací tuláci, ale máme místo, máme domov, ke kterému spějeme. A je důležité pro každého z nás, abychom se dobře situovali vůči Božímu otcovství. Velice často jsme měli, nebo máme špatný vztah k Bohu Otci, protože tam projektujeme svou zkušenost s pozemským otcem. A ti pozemští otcové jsou někdy, není dostatečně na výši, měli potíže vyjádřit lásku, zvládnout výchovu. A někdy začali být agresivní, byli hněnliví, projevovali násilí a dítě kvůli tomu si vypěstovalo takovou nenávist, odmítání otce. I dnes můžeme potkat hodně těch případů, kdy otcové chybí, kdy rodina žije bez otce. Znám osobně vícero žen, které se dověděly, že jsou těhotné a když to tomu partnerovi sdělili, tak ten muž odešel od nich. Takže jsme konfrontováni s nedostatkem otců, s absencí otců. A proto je pro nás tak naprosto zásadní, abychom znovu objevili vztah k otci, k nebeskému otci. Protože se před námi tím odkryje cesta svobody. Pokud není Bůh naším Bohem, tak jsme jakoby vydáni v šanc všem těm dominancím tohoto světa, všem těm, kteří jsou silnější než my. Boží otcovství nás hluboce respektuje. Skrze pohled Otce můžeme objevit, kým v pravdě jsme. Skrze jeho pohled se můžeme poznat jako jedinečné bytosti a také zažít bezpodmínečnou lásku. Můžeme také odkryt, co to je to Boží požehnání. Svatý Pavel to nazývá Božím úradkem nad každým z nás a tím plánem Božím nad námi je opravdu štěstí. Požehnání. A my se toho máme chopit ve víře, tak jako Abraham tomu uvěřil. V našem životě je před námi výzva. Výzva věřit v zaslíbení života a štěstí, které spočívá nad naším životem. Nad tímto máme věřit tomuto Božímu požehnání. Je pro nás velice těžké tomu věřit, protože máme takový obraz sebe sama, kde se nepřijímáme, odmítáme se a jenom pokud vstoupíme do důvěrného vztahu s Bohem Otcem, můžeme být z toho uzdravení, můžeme také prosit svatou Teresku, aby nás vedla k srdci Otce. Ona měla moc krásný vztah k nebeskému otci, k pozemskému otci, který byl takovou ikonou nebeského otce. A ona říká, jak je sladké nazývat Boha otcem, protože on je jenom láska a milosrdenství, jenom důvěra a nic jiné, jenom důvěra nás má vést k lásce. V tomto čase, kdy zůstáváme ještě v radosti z narození Pána, prosme opravdu Otce,
aby nás vedl ke svému srdci, aby nám ukázal své srdce, abychom mohli v jeho srdci najít útočiště a útěchu, abychom byli zcela zbudováni vnitřně, abychom byli zcela vnitřně zbudováni a mohli vstoupit do plnosti našeho života, která je nám zaslíbena a na kterou máme právo. Je to naše právo stát se milovanými dcerami a syny Božími. Využijme tedy tuto milost, která je nám dána, abychom se chopili svého dědictví.